Tak k mažoretkám si vůbec nepamatuju, jak jsem se dostala. Já jsem se ptala mamky a ta mi říkala, že jsem jako malá za ní došla s tím, že chci dělat mažoretky, tak mě vlastně přihlásila do Valtic a já jsem to zkusila, od té doby mě to baví. A na moje začátky si nějak jako moc nevzpomínám, jenom asi to, že mě to hrozně bavilo a chtěla jsem prostě to furt dělat. A musím říct, že jsem byla docela šikovná, že mi to šlo. Tak já chodívám, nebo spíš chodívala jsem ven na fotbalové hřiště kopat si do míče. Já jsem aj dřív fotbal chtěla hrát, ale pak mě to nějak omrzelo. A jinak chodívám ráda třeba na zahradu jen tak, nevím, cvičit a tak třeba. Tak já bych řekla, že docela populární jsou. Moji spolužáci teda, tím to bylo nějak jedno, oni vždycky říkali, že to není sport, ale když jsem donesla ukázat nějaké medaile, tak jim to, některým i došlo, že jako je to vlastně sport a že je to dobrý. Moje rodina mě v tom strašně podporuje a jsou vždycky strašně rádi a obdivují mě. A i ve Valticích vystupujeme skoro na každé akci, nebo dřív, když ještě nebyla korona, tak bych řekla, že na každé akci tam jsme vystupovali. Já hodně často zkouším různé twirlingy, nebo snažím se naučit se nějaké nové a nebo nějaké kombinace vymyslet. Nám trenérky vždycky říkali, že nejlepší je si prostě jen pustit písničku a něco zkoušet a já to teda zkouším hodně často, ale mě to s hulkou zas až tak moc nejde, co se týče twirlingu a výhozy a takové, podle mě jsem tak jako v průměru, že to nějak zvládám. Tak moje nejoblíbenější solo je asi z roku 2016, kdy jsem měla solo s dvěma hulkama, tak to bylo, to jsem měla hodně ráda, hodně jsem si to užila. A nejvíc asi mě baví klasiky, když jsme měli, tak to mě asi bavilo nejvíc. A i seniorské skupiny jsou super, takové záživné a hodně mě baví. Tak nejvíc mě to baví v tom, že vlastně tam jde hlavně o tu synchronizaci a když třeba se pak podívám na videa z tréninku nebo aj se soutěží a vidím to, jak jdeme všechny stejně a jak je to rázné a pěkné, tak to mě na tom nejvíc baví a baví mě aj to trénování na tom, když po nás trenérky třeba šlapou, abychom to měli perfektní. Mě to prostě baví. Já tak chytám inspirace jakoby všude, na Instagramu, ze soutěží, pustím si na YouTube, třeba zrovna z Mony, tak si sem tam pustím nějaké solo, pompom a koukám na holky, co udělali a hodně mě to inspiruje tady vlastně tohle. Tak v mažoretkách to bylo v tom roce 2016, kdy jsem vlastně vyhrála třetí místo na mistrovství světa, to jsem nečekala, ale i třeba ve škole, kdy se mi něco povedlo v tělocviku, ať už to bylo v tělocviku nebo v učení, tak to jsem vždycky ráda, když se mi něco povede a jsem hodně překvapená. Tak před koronou jsem chodívala na tréninky dvakrát až třikrát týdně a teďka během korony se snažím tak jak obden nebo každý třetí den. Já to tak mám, že když se nudím, tak vezmu holku do ruky a něco zkouším nebo gymnastiku zkouším a tak. Tak já jsem vlastně měla duo mix, ale aj bych chtěla zkusit
nevím, třeba normálně duo s pomponem, vlastně kdy obě máme pompon, to by mohlo být hodně zajímavé a myslím si, že by to bylo i hodně náročné. Přece jenom ten mix je takový, chvilku mám třásněh, chvilku mám hulku a s tou hulkou je to takové víc oddychové a zase u těch třásní se víc nadřu. Ale určitě bych chtěla zkusit i třeba miniformaci nějakou s třásněma hlavně. Mě totiž ty pompony baví hodně. Tak v mažeretkách bych chtěla být co nejdýl, protože mě to opravdu baví. A na školu jsem se hlásila na bezpečnostně právní činnost nebo akademii a jednou bych chtěla dělat u policie. Tak určitě bych chtěla poděkovat všem, co pro mě hlasovali. Já jsem to dávala i na své Instastory. A pár lidí mi psalo, že pro mě právě hlasovali, což mě hrozně potěšilo, protože by mě asi nikdy nenapadlo, že bych mohla být vybraná. Ale taky bych tomu chtěla popřát hlavně pevné zdraví a pevné nervy tady v té době, protože vím, že je nelehká. A hlavně školákům, aby se dobře učili, protože já teď toho lituju, že jsem se špatně učila. A to je asi tak vše.